lidi, vítejte u mého prvního videa na kanále. Já jsem Drakordéry a budu vás provázet hrou Draken Sang Online. Je to moje první video na kanále, takže určitě budu rád za různé lajky, komentáře a odběry. A čím víc lajků, tím rychleji bude další video. Ano, správně. Takže jdeme se hnedka podívat na tuto hru. Draken Sang Online už jako většina znáte. Prostě tady se plní úkoly, zabíjí se monstra, bosse a minibosse. A máte tady i pár úkolů, třeba jako tady ten, to si všechno vysvětlíme. Já Draken Sang už nějakou tu dobu hraju a aspoň se můžete naučit nové věci, které ještě třeba o Draken Sang Online neznáte. Určitě se můžete podívat na jeden kanál, který se jmenuje Matík OP. Natáčí tam taky Draken Sang Online. Natáčí Minecraft, Geometry Dash, natočil i Call of Duty, je to můj kámoš. A já si myslím, že by se zasloužil taky odběr a like. A on má mnohem víc odběratelů než já. Toto je moje první video, takže mám zatím 0 odběratelů, ale doufám, že se to nějak zlepší. Já vám věřím, že to zvládnete. Tak, tady máme dovednosti, tohle máte schopnosti, já si to dám sem. Tak, a můžeme jít asi pokračovat. Tak, tady zabijeme pár šmejdů, který budou chtít se mnou prát. Tak. A tu schopnost můžeme použít jedničkou a uděláme toto a ubereme víc životů. Jo, vidíte, že si dávám i ty fialový na ránu. Ty fialový, to je nový update. Asi si myslím, že patch 170, tak nějak, nebo 169, to ještě, já nevím, já na ty patche nejsem, já jako se ani nekoukám, já spíš se jenom divím těm novým updateům, rozkoumávám nové věci a tak, já neřeším, jaký je to patch, prostě se dívám na nové věci, baví mě to hrát a hotovo. Teďka se mě to trochu laglo. Máme splněný úkol. Máme novou schopnost. Hnedka se podíváme, jakou, jen tady doplníme všechny úkoly. Je to zatím tutoriál, takže samozřejmě se nemusíte bát, pak to bude ještě lepší. Je to zatím první let's play, musíte to pochopit, že někdy se musí začít a někdy taky i skončit. Chtěl bych tuto postavu vytunit až na level 50, což nám bude trvat na několik epizod a nebude to tak za takovou chvilku. Ten level 50, ten se sám neudělá. Přehodíme si schopnost, tady tu vyhodíme, protože mi je celkem už k ničemu, když už máme tuto schopnost. Někdy vám může i z těch mobů něco padnout v této lokaci, takže určitě to sbírejte všechno. Tak, už si nasadíme lepší vybavení. Já mám špatně FPS, teďka dobrý, už je vidím.
mám 30 fps, což není úplně špatný. Tady ten, na tenhle kanál budu natáčet jedině Drakensang Online. Nic ode mě jiného nečekejte. Hledá nějaké speciální videa nebo tak, ale furt to bude z Drakensang Online. Takže se nedivte, že furt na mém kanále uvidíte jenom Drakensang Online, Drakensang Online a Drakensang Online. Tak jo, můžeme pokračovat. Tady je nějaká truhla, co si otevřem a je tam univerzální léčivý nápoj. Pardon. Takže zívám. Asi jsem se nějak dobře nevyspal, nevím proč najednou zívám. A pojď, ohohoho, kritikali, udělám. Bum, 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 bum. Brzy, tady jsou kritické, je tady kritické zranění, za což jsem hodně rád. To se i celkem platí. Tady už žádný nic není, takže pokračujeme dál. Pardon. Jestli mluvím nějak potichu, tak to se napište do komentářů. Určitě budu rád, abyste mi řekli všechno, co bych měl ještě dopilovat, nebo tak. Nějak ještě něco, co špatně, nebo co se podle vás zdá jako nevhodné, nebo špatné, nebo špatný zvuk, nebo tak něco, znáte to, jo, ty chyby. No teda u některých třeba ne, ale u mě to můžete čekat. Jsem teprve začátečnický youtuber, vím aspoň jak se dělá, aspoň nějaké to. Nějaké... prčice se vám mluvám. Jak se to jmenuje? Intro. Ano, intro, jsem si vzpomněl. Dělám se jako jenom své vlastní, bez programu, intro. Takže... takže se nelekejte. Teď dokončíme tento tutoriál, ukončíme videjko, ať to není tak dlouhý, zbytečně. Tak, já jsem pak zapomněl používat schopnosti, tak je budeme používat a už se nám to i začíná celkem lagovat. Už mám asi zase málo paměti, nebo málo místa na kartě, takže... budeme se muset, musím ji nějak vyčistit nebo nějak prohrábnout, aby jsem měl víc místa. Tak už ani nevím, ještě ani nevím, kolik natáčíme minut, nemám odhad, řekl bych tak 5-6 minut, takže ten tutoriál dostihneme tak do 10-13 minut, tak nějak bychom to mohli stihnout. To není problém vůbec, takhle krátké video, to, hele, máme tady, si můžeme koupit, výborně, a na sekeru už nemáme, dobře. Tak půjdeme sem, jo, tam jsem nechtěl kliknout, ale dobře, kliknul jsem. Mám i víc postav, mám i, ani nevím přesně, já vám to pak ukážu všechno. Já už jsem taky na Drakensangu nějakou dobu nebyl, takže to musíte pochopit a už se nám odemkly schopnosti. Vylepšíme si nějaké schopnosti takhle, aby jsme měli když tak silnější útok, nebo aby jsme nám něco přibývalo, nebo aby jsme prostě měli co nějak upgradenutý a lépe vylepšený. Já se moc omlouvám. To jsem asi vážně nějak ospala, já si po tomhle videu si půjdu aspoň chvíli odpočinout.
Dobře, takže menší střih. Vidím, že natáčíme přesně 10 minut. Přesně natáčíme 10 minut. Takže my jsme měli pohnout. My jsme to ještě do těch 13 minut stihli, ale to o tom pochybuju, že tutoriál stihneme za 3 minuty. Ještě máme projít toto. Já vím, že mi to jde jak psovi pastva, ale prostě se snažím to tady nějak podrobně vysvětlovat a všechno. Snažím se, abyste to nějak pochopili, jestli nehrajete hru Drakensang a chtěli byste si zahrát, máte ji určitě v odkaz na stáhnu, nebo spíš prostě stránku Drakensangu v popisku videa, určitě se na tu hru koukněte, je to fakt výborná hra, určitě vás to zabaví nějak na nějakou tu chvíli a myslím si, že můžeme pokračovat v cestě. Tak, jdeme tady toho, ještě pak budu muset vyřešit to klikání myši, to nevím přesně, jak mám vyřešit, jako když mám na mikrofon. Takže omluvte za klikání myši, musím si koupit nějakou lepší myš, která nekliká tak na hlas. Tak, pojď. Pum. Dobrý, temné mince. Výborně, to máme. Teďka tady, tady je ta hrouda těch válečníků. Tady je to velmi těžké. Tak. Hop, dobré. Už jsme tu. A už ho jenom zabijeme a jdeme do té poslední lokace. Tak to bude dlouhé, no, to videjko. To nevadí. Já se s tím nějak poperu a naoblouduju ho tam nějako. Nasadíme si to, že je to lepší. Bude to vylepšený předmět, určitě budu natáčet i další videa, ale chci mít u tohoto videa aspoň 2 lajky. To dáte na pohodu, ne? Tak, a já jsme level 5. To je bezva. Aspoň budeme ubírat. A máme palici, výtečně, výtečně. Už budeme ubírat mnohem víc. Palice level 5. Víte, že si některý dáváme i na ránu, což je úplně so awesome. Tak. That's right. To je ono. Tak jo, dám si sem nějaký bod. Způsobují menší zranění, tak jo. Co celkem i vyplatí. Boom, boom. Adera. A i když abych si mohl dát větší zranění na tohle, ne? Ne. A tak dobře, no. Jenomže něco zrychluje rychlost útoku, tak to vlastně ani moc nepotřebuji. A hele, nové boty. Je to lepší, takže si je vezmem. Už máme 2 vylepšené předměty, což je vážně dobré. Ale to budete mít taky, že jo? To je úplně jasné, to budete mít taky, tutoriál je pro všechny úplně stejný. Takže si nemusíte bát, že taky to nedostanete. Tak. To bychom měli, tady vidíte, že jsou horlavé stopy po Krimagovi. To je tady ten velký boss. A to je náš poslední boss, který ho tady uvidíme. Pak už půjdeme normálně do městské oblasti, kde už budeme hrát normálně multiplayer, ano, slyšeli jste multiplayer, můžeme si zahrát spolu klidně, ale bez Skypeu, protože já Skype nemám a ani se ho nechci zakládat, protože na co by mi bylo, když prostě, můžete mi pomoct prostě, Skype si zakládat nebudu, pardon, ale nechce se mi. A vidíte, že jsme teďka dostali kouzelnou
suchou sekeru, kde se podíváme na Taito. Ještě se setkáme a v ten moment to budeš ty, kdo zemře. Jo, jasně. Kalis. To je taky jedna boska. A máme novou schopnost. Brutální oblokový úder. Tak jo. Zkusíme si nějak přeměnit ty staty. Dobré, tak to asi necháme takhle, jak to máme. Takže jsme v městské oblasti, už jenom splníme tento úkol. Přijmeme tady ten. Tak a tady budeme začínat v příštím díle. Budeme splnit tady těch pár úkolů. Tady máme výzvy, to se můžeme přijmout. A zkusíme příští, dobře, příští díl lidi bude, příští díl bude, jak se to jmenuje, příští díl bude z těch denních výzev, tady těch denních výzev, budeme zkusit splnit. Tak jo lidi, mějte se a ahoj.